Ahoj Pařeně, zdraví vás Ruda z Pařenského ráje. Vítám vás u pátého gameplay z The Last of Us Part 2 2 na PlayStationu 5. Jo, ono to je remasterovaný pro PlayStation 5 konzoli, takže zahrajeme to na tom. Dáme si intro. Tak ahoj, já vás všechny zdravím a vítám, přeju hezký večer. Zdravím Jakuba, Pavla, Luboše, Luba, Neurotrona, Marpana, Honzu a další. Jdu vám nastavit generování paskoinů, soutěže, vykřičník, ahoj, vykřičník, loto a interakce. Na konci streamu jinak budete moci hodnotit a hlasovat zdarma, dáme této hře razítku a známku, ohodnotíme to. By to mělo být všechno puštěné. Tak, a já to jdu pustit. Jinak teďkon má někde vyjít, myslím si, na čem to je. Ne, myslím si, že to není na Netflixu, ten seriál o Falloutu. Prej je to, někdo z recenzentů už měl možnost to vidět a je to prej pecka, budou zveřejněny snad všechny. Díly na jednu. Tak to bych chtěl taky vidět. A těším se na pokračování The Last of Us, až bude seriál, a to bude asi nejspíš příští rok, nebo možná až ten další. Ale jak jsem teď přemýšlel na tomhle seriálu, tak jsem se vzpomněl na ten seriál Fallout. A to mě připomnělo, že bychom možná mohli rozehrát Let's Play Fallout 4. On má mít nějaký drobný vylepšení. Teďkon koncem dubna. Má dostat certifikaci na Steam Deck a vylepšení grafické i pro konzole, ale nějaký bonus bude i PCčkářům. No. Takže Bethesda na Falloutu 4 pracuje a chce ho vydat v dobré kondici. A já bych to hrál možná z toho Steam Decku. No. Necháme se překvapit. To bude nějak kolem 22. 1. tak nějak dubna, jo, ten Fallout 4. A na každou platformu bude nějaký bonus přidaný, něco vylepšený, jo, nebo tak. A jinak je to na Amazon Prime. Amazon Prime. No. No, já si to musím sehnat. To chci vidět. Toho Fallouta. Nevíte, jestli už je to venku? Možná už je. Na to se podívám. Mě zajímá. Rozehrál bych to. Já bych to streamoval asi ze Steam Decku toho Fallouta. Když to dostane tu certifikaci, jak to vyzkouším, jak to na tom šlape. S češtinou, ta by měla fungovat. Já vím, že na to čeština je, na tu čtyřku. Nějaká komunitní, má to podporovat i ty veškerý ty komunitní nějaký ty udělátka. Tak bych, tady hrajeme příběh, pokračujeme tunely, jsme v tunelu. Tak bych to, no. Třeba si tady bych to pak mohl hrát, když to bude ze Steam Decku. Já v tou dobu budu zrovna v Itálii, když to má být, tak to asi budu hrát ze Steam Decku. Teď hrajeme za koho? Za Ellie nebo Abby? Ellie. Jesus.
Have you ever seen anything like this? Bloaters have acid spores. But that didn't sound like a bloater. Whatever the fuck they're fighting, we should let them kill each other. Agreed. Já nevím teď, kudy mám jít. Tady je nějaký žebřík, tak asi po tom žebříku. A horu nejspíš. Ježiš, tady budou. Tady. Máme taky masku, no, tady jsou spory. Přehodí to někam. Tamhle je žebřík, vidím na druhý straně. Bych to hodil jako takhle? To by bylo. Přehodit to nějak a pak... Přes tohle to přehodit, jasně, a pak já už vím. Jo, to spadlo. Určitě to přes tu trubku přehodit. Tak jak ona to háže. My jsme se vyšplhali na tu trubku totiž. Protože mi to nejde. Teď je to dobře. No. A teď jako s rozběhem skočím na tamto. Ne, tak takhle vyšplháte. Tak je to tak, jo. Teď se rozhoupu. No, takhle se nehoupe, ale... Musím podržet R1. Krotoč má jako macek, skvělé. Zatočím mu. No, to měla jen tak tak. Gratuluju Jakubovi. Je první, má 100 paskojnů, Pavel je druhý, má 50. A třetí ještě nepad. Koukám asi. Funguje mi baterka? Funguje. A třetí tak málo. Dobrý. Tak jdeme točit teda. Jakubovi. To je hodně štěstí. Držím palce. Jakubovi jsme vytočili. Je to dobrý, není to bankrot. Je to 50 paskojnů. Kdo ti to připsal? Takže Jakub má teď 90 704, měl si 654, tak je 704. Fajda tě tam přistál. Gratuluji. A Luboš Moudrý je třetí. Tak už to padlo. Všichni jsou obdarovaní. Tak my vylezem nahoru. Broken. Damn it. Žebřík je ale zničený, no. Co s tím uděláme? To se nejde, no. To musíme jinak. Tady jsou dveře. No.
Ještě kousek a mohla být tisícovka, vej. Tak příště, no. To tam padne v kolotoči jednou, zase. Já nevím, tak tohle je jenom místnost taková nějaká. Je tady šachta, ha, tak dobrý. Těšíš. To radši schasnout se. To si budeme bojovat, ne? To bude boss fight s tím. Takovýho ještě neviděla, jenom, jo, to je. Nějakej takovej vyžranej. Teď padneme do ty díry a tam budeme vedle něho přestat. A ona se nevidí. Určitě, ale dobře slyší možná. Ty vole. Už jde se. Vidí mě nebo nevidí? On má oči. Ty vole. No, tak to si prdele. Co, jak to, jakou zbraň na něj vezmem? Tohle asi to. Ještě nějaká zombice tam je. To mi ustřelil ruku, to. Ty vole. Dva. Tohle nejsou tak hrozný. Ty vole, jsem myslel, že to bude horší, že to je nějaký bosík. To to bylo v pohodě. Na Twitchi nejde stream. Aha. No tak díky, že jsou upozornil. No. Já jsem stream pustil, ale no, není tam na stream. Is that what they called them? Yeah. Where the hell does Shandler come from? Stream na Twitchi nebude, já to tam ukončím. I don't fucking know. But they're disgusting. Jo. Ať doje na Twitchi, ať sleduje na YouTube. Chod dneska to nevyšlo. Oh, look at those acid burns. No, I'm good. Tak tady se napakujem. Já si něco vyrobím. Znovu tu lékárničku, když jsem ji vypotřeboval. Mám všeho dost tohle, mám plno. Dobrý. Jakub zase vyhrál, já nevím, jak to dělá, že on vyhrává furt. On to má nějakou fintu na to asi, to. Let's see where this takes us. Take your time. Almost done. Okay. Twitchi teď jedou nějaký kopačky s Pepou. Co to je, jako pačky s Pepou, já ani nevím, co to je. Já Twitch scénu vůbec nesleduju to. It looks clear. As far as I can see. Good.
shamblers. As if the others weren't bad enough. Guess that's nature for you. Yeah, well, nature's an asshole. Tady máme. Bude to otevřít? Tam je exit, ale nedostanu se tam. Je to zamčený, tak musíme to obejít. No. Jsme měli moc jednoduchý. Ale tam jsou nějaké flašky, možná nějaký materiál. Se tam podívám. Flašku, budeme to někam házet. To nevím, jestli to byl dobrý nápad. Že bychom zapálili nějakou flašku. Jasně, já to zapálím. Budete hořet, kamarádi. Ještě jednu tam hodí. A to je vlastně, tak jsem zapálil. Vole. Oni se ještě zvedli, jo. To jsou dobrý teda. Dobrý, už jsou se mrtví všichni. To bylo dobrá finta, okay. To tam naházet. I'm ready to get out of here. Same. Já si zkusím z nich pozbírat nějaký věci, když tam je tolik mrtvů. Michal býval králem kolotočů, teď má našlápnuté Jakubovi. Teď se myslí to Michal 333 a on teď má takovou práci, že nemá tolik čas, takže on nechodí moc na streamy, občas přijde, když hraju nějakou japonský RPGčku třeba. No to já zase tak často nehraju, ale... No a jak byl ten Stellar Blade, tak to ani na streamu nebyl, přitom to bylo japonské, ale bylo to jenom demo, ale já zahraju i plnou asi nejspíš, potom. Je tady něco je pěkného. Opravdě mě ten Stellar Blade bavil mnohem víc, než co jsme hráli toho Ronina teďkon před tímhle streamem. Ten mě nějak nebral. Bych chtěl na denní světlo a ne tady. Tady už prosvítá asi nějaký denní. A ne být v nějakém metru. S příšerama. Jesus. Wonder how long they kept these running past outbreak day. I see some light up that way. Hmph.
Dina? Yeah, come in. Bude to otevřené. Tady se dostaneme. Teď už budeme se na venku, ne? Za chvíli. Ale jako grafika je taková realistická, hezká. Když to tady jako to prostředí je takový. Hey. Let me get you up there. Yeah. What you got? Come on. Okay. Let's rally. We're almost out. Lead on. Zdravím Josefa, píše, zdravím, znovu se mi podařilo nainstalovat naši češtinu na Conan Exiles, takže znovu super, šlape to. To jsme rádi, no. Dobrý, jsem dolohal. Ellie, your mask. Here, we can share mine. No! Don't take it off. Ellie, stop. Ellie, stop. What? No. Ellie, no. Stop. I'm not infected. I'm immune. I'm not coughing. Do you see? Fuck. Dina. Shit. Can you run? Yeah. Yes. Let's fucking go. Go. Ty vole, a co já? Ježi, on jej hrafnul. Musíme nějakou bouchačku. Ona bude taky utíkat, nebo jí má chránit. Asi chránit ji budu, ne? Pojď nahoru, ty vole. Ty vole, už je máj. Dobrý to, že se z toho dostal. Beb, utíkej rychlej, jak ona utíká. Ona se plíží. Ty vole. Dobrý. Skoč, to není možný tohle. Jsem nějaký pomalej. Proč je tak malá? Ne. Já mačkám ta levá páčka, ne? Jdi se do máčka, ne? Dobrý, máme checkpoint. Uhni. Třeba to je tak sváně, aby to bylo napínalo. Jsem z toho hotovej, tému na to. Ona musí uskočit vždycky, no. Okay. Hej vole. Dobrý, dostala se z toho. Fuj, to je hnusný. Say we rest in that theater. That sounds so fucking good.
Tak jo, tak jsme venku konečně. Na čerstvém vzduchu, ale to počasí. Katastrofa. A ono má příští týden přijít k nám. Taky katastrofa počasí prej. Teď mají být o víkendu krásně, jako slunečno, teplo. A pak má přijít zima a hele, snad sněžit někde bude prej. To je ten duben, no. Blázinec prostě. Snad, jo. Tak. Tam pak se vydáme. Já bych ji měl asi doléčit, ne? To nejde tak. Ona je skoro. Tady, když se koukneme, tak má takhle málo životů, to červený. No, ale teď nemá čas. Jsou zraněny v obě. Já tam nemůžu jít, já musím na druhou stranu, mě to nepustí. Já slyším furt ten jejich křik, to je hrozný. Myslíte si, že se nadýchala sport, to je druhá, já myslím, že ne, snad tam. Tam taky ne. No, tak to si myslím. Tam tu jsme přišli. Almost there. Jo, my musíme. Tudy jsem, ale proto mě to někam nepustilo. Musíme vejít do semle. Aha. Zajdu do Itálie, bude pozimně, vejít. No a přijedu tam, může prčet. To taky prčí. Může být teplo, ale může, může týden pršet. V dubnu. Ale já doufám, že nebude. A moc dlouho jdeš, nevydrží to tak prší chvíle. You want to tell me what's going on with you? What's going on with me? Ellie, I just saw you breathe spores. I told you. I'm immune. Okay, you're immune? Come on. I was bitten a long time ago. The fuck are you talking about? I was bitten and nothing happened. The chemical burn. Maria and Tommy and Joel are the only ones who know. Knew. Now you know. I can't get you infected if that's what you're worried about. I can't make you immune either. Vy jste nějaký všichni unavený. Vás je tady, jo, jdete spát. No já už bych šel taky, popravdě. Ono je dost pozdě, no, půl jedenáctý. Asi ten stream dneska nebude moc dlouhý.
Tak půl hodiny ještě. Tak dobrou neurotrone. Ona je těhotná. Já už se ten příběh nepamatuju, ty dvojky. Těžko to může být její, když je ženská, že jo? I just need to rest for a second. Are you fucking kidding? How long have you known? It was late a few weeks ago. A few weeks? We could have still turned back. I didn't know. I wasn't sure, okay? I didn't want to be a burden. Well, you're a burden now, aren't you? Půjdeme spát všichni, viď? Asi jo. Uděláme spací stream. Já se tady ještě porozliním. Jo, hele, kde je nějaký ten hokej? A on má být nějaký ženský hokej nebo něco, ne? Začalo to už, to by nějaký zajímalo. A pak bude nějaký mužský hokej. Kde jsou ty hokeje? Já bych pozval i Ondru, že bychom mohli hrát nějakou ten... Třeba jsem vynechal to NHL-ko. Poslední. By se mohli zahrát. A teď už bych konečně mohl doléčit, když ona tam má furt málo životu. To překrývám a byla v červeném, teď už je dobrá. By se mohli jít nahoru se podívat. Ona tam teda leží, odpočívá. Mír píše, že ještě někdo se neaktivoval to členství a to bylo v tom minulém streamu, to už asi tady ani nejde, víš, když to je jiný stream. Co pak tam je napsané? Elektrika je zase v hajzlu, jdu na střechu, zkusím je znovu nahodit. Takže bychom šli taky na tu střechu, stopuje. Tak jdeme, no. Podíváme se tam.
Tak nahodíme tu elektřinu. No, to usmažilo chudáka. Se toho neměl dotýkat asi. Jsem to nevychytal. Dobrý. No, dosmahneme ještě trošku, aby byl teplej zase. Ta grafika je famózní, no. To za mě taky nejlepší hra. To je prostě pecka, no. Až vyjde ještě ta verze pro PC, tak to bude ještě lepší. By se mě naladil rádio. Chytnout tam nějakou tu stanici SOS. Sis. A máme klíče. Right. Klíče se taky hodí. Sad se vrátíme nahoru. Nebo můžeme dolů, tady můžu sundače přijet? Ne. Díky za respekt, Honzo. Tady jsme to nahodili. Tady nic na klíč není. Zpátky se už nevrátím. Pod čeho je ten klíč, nevíte? Tady už asi nic, to musím asi řešit dole. To asi léhla. Tady to nejde spustit dolů. To tady budeme laborovat s tím klíčem. Něco tady neotevřem. A tady dolů. A klíče od těchto dveří samozřejmě. Tak od těchto ne, tak od další. Tady je ta kámoška, ona tam leží přece. To jsme četli. To jsme už četli. Jediné, co mi nejvíc na The Last of Us jednice a dvojce vadí, je těžká koridorovka. A že ty je nemáš rád. Lepší by byl open world. No on i ten Uncharted je takový koridorovka. Ale udělali odklon tím DLCčkem s těma holkama. Že to bylo takový open worldový trošku místama. A mohli jste si to dělat dokonce ty mise libovolně. Pořadí. Ono příběh, když se má vyprávět
aby to bylo prostě hezky výpravný, tak je vždycky lepší, když je to jakoby přívočarý, koridorový. Těžko z open worldu uděláš dobrou příběhovku, těžko se to dělá, no. Tady sem patří taky. Takže... Jedině to udělal na půl open world, nebo tam udělal nějakou misi, která je open worldová. To bylo třeba Call of Duty. Že to bylo jakoby teď ten poslední a tam dali mise, kde jste měli skoro jako Battle Royale, jako je open world. Wow. Joel, no, namíchat to jedině, no. Udělal tam nějaký exteriér, který je v otevřeném světě a pak se to zase jako to uzavře. Zase je to chvíli příběhu. Tak jedině tak. Třeba bude potom další díl nebo tak. Takový. No way. Budeme hrát na kytaru. Na mě padá taky únava, to asi fakt brzo zapalím teď. Budu muset hrát na ty dotykové. No to je takhle jakože. Teď zahraju, jo, na ty dotykové, no. Souhlasím. I ten konec je taky natahovaný. No ale Death Stranding ten měl extra natahovaný konec. Vzpomínka na minulost, 3 roky zpátky. Zdravím Velklona, ahoj. Tomáš Linku, zdravím, čau. Just need to build up your calluses, that's all. Yeah. All right, come on. Is it? Yeah. Oh, shit. Tady jsme se setkali s Joe, to je hezký. I'm gonna start guessing. To je jak party jedna, to je. You wanna spoil your surprise now. Tak kdyby hrál part 1 a hrajeme 2. A Joe už je po smrti. Že jo, jsem hrál golf. Nebo baseball to byl. Golfová hůl to byla, tak golf se hrál. Is it a convertible? You're not gonna guess. Is it a puppy? Is it a lot of kittens? No, já bych si tady přepl grafiku, dáme ten lepší režim, já se chci kochat. Já to mám... upřednostňovaný výkon, tak dáme věrnost. No, to je lepší. A bunch of kittens. Why wouldn't you call it just a bunch of kittens? I don't know what it's called, a litter. It's so dumb. It's not a litter of kittens. Okay, okay. Hot air balloon. More walking, less talking. Může jít do vody? Nemůže. Tady tyhle pasáže, kde je Ellie, ty jsi miloval, veď. Úplně člověk zapomněl na ty hrůzy, jaký tam jsou. No,
A pak vypráví třeba ty vtipy, čte z ty knížky. Jako to právě je pěkný, že oni tam umí udělat tu oddechovku potom, jakoby. Že to ne, není jenom zvyselá jízda, hej, on ji schodil, tyhle. Byl bej for, ale. What is wrong with you? You should see your face right now. What if I drown? I'm not gonna drown. Gotta work on that confidence, kiddo. Yeah, keep laughing, old man. Let's see what happens. This way. The worst. Your swim is getting better. Remember now, don't just flail about. You push gotta... the water with your whole arm. Blah, blah, blah. Glad to know I'm getting through. Až tohle si zahrajete na PC při 60, anebo možná na PlayStation 5 Pro, tak to bude pecka. Škoda, že to tady je takový trhanější, no. Ale grafika je hezká. Je to 30 snímků, no. Možná i míň. Jo, oni tam vždycky dají takový kus naděje, ukážou jakoby ten svět, když byl ještě v pořádku, aby udělali právě ten kontrast toho špatného, co teď je. O to víc to ještě působí depresivně. Potom. Já mu to vrátila. How's that feel? Refreshing. Yeah, it's not nice getting pushed in, is it? Well, actually, we need to swim through this part anyway. I got you back. You're angry and upset. I am very angry and upset. Now, come on. Ugh. You gotta need to dive under here. Take a deep breath. Mám se potopit, třeba i něco pod vodou. Děláme se. No, spíš to máme podplavat, co? Jo. Byla klána. Nebo něco, no, to s toho má celý to. Je ta grafika, to je fakt pecká, co? Já vám dám hlasovačku, abyste to ohodnotili, hele. Vykřičník, Vote, Mezera, číslo 0, 1, 2 nebo 3, 0 je nejméně, 3 je nejvíc. Nestojí to žádný pařkový hlasování, je zdarma, pošlu vám i pravidla do chatu teď. Pro toho, kdo to nezná, můžete hodnotit a hlasovat. Tak je to tam. To video od moře je super, jo? No zatím si to skoro někdo nepustil. Já mám takový pocit, že vás už těma videama z odmoře seru. A já nedivím se vám na jednu stránku. Ale ne všechny, jenom 80% z vás. 20 je v pohodě. To jsou ty, co stále chodí na streamy. Každopádně jsem vydal na relaxační ráj video, kde ukazuju už to město skaly a pak to, tu hezčí část moře. Ale bohužel bylo už poměrně dost pozdě, takže se už chýlilo západu slunce a bylo zataženo, takže a foukal vítr, takže moře bylo divoký, jinak je klidný, tam se dá i potápět a všechno. Každopádně i tak to bylo velice zajímavé, tam i když je ošklivě, tak je tam hezký, právě. Jo, ale jak už jsem neměl jiný den už často natočit znovu, až bude líp. Teď jsem pak další den odlítal a do té doby jsem se k moři nedostal. I když tam jsem měl samý hezký dny a zrovna jsem tak musel dělat ten byt, tak to máte natočený při tom počasí, no. Ale i tak je to krásný. Kochat si jako něco podobně jako tohle. Tak na relaxačním ráji, jo. Já vám můžu poslat odkaz, kdo si to tam chce uložit, nebo
pustit později a tak. Posílám do chatu. Tak, máte to tam. Get another dive over here. Where are you taking me? Jednou se porozlídnu, jdeme se potopit teda. No, nevím. Kam to? Tady asi. Jo, tady je nějaká díra. Taky je rychlý plavání. Dobrý, už jsem se nadechl. Já nemám stabilizátor na té kameře, no. Já mám nějaký stabilizační grip, ale ten jsem si tam neodvezl, takže ono se to trošku chvěje, no. To bych musel nějaký ten grip použít na to. Někdy udělám s tím gripem, si ho tam odvezu. Ale docela dobrá připomínka je mě, já ho tady mám doma zbytečně, já se ho asi odvezu tam. Takže bych potom, až bude lepší počasí, vám to natočil s gripem. To bude ještě lepší. Okay. Fuck it. I'm done guessing. Well, good. But, like, is it a massive comic book collection? Ale... Tohle video, jestli jsi neviděl ještě, tak to se nechvěje tolik. Tamto video se chvěl hodně, protože to jsem furt jako šel, no. No tady taky chodím, ale... A myslím si, že je koukatelnější, ale... Protože tam jsem se hodně zastavoval a jako prohlížel a tam jsem vyloženě furt šel. Tak tam se to hodně chvělo, no. Je. Yeah. To je dinosaurus, my jsme v nějakém parku. Is a dinosaur. And it is. Joel. Surprise. Holy shit. Oh, it's a motherfucking dinosaur. Já už si vzpomínám, to my budeme v tom nějakém tom muzeu. No to je super, to. To bude dobrá kochačka tady. To se mi moc líbilo. Jako v jednice bylo to setkání s těma žirafama, tak tady je s dinosaurama, sice neživýma, ale krásný. Tak jdeme do toho muzea se podívat. Už máme dohlasováno. Já zdravím Renátku, ahoj, a Mariana zdravím. A Melkona. Figured it'd be right up your alley. Figured right. On tam furt stojí, nemám jít k němu? Asi jo. On by šel se mnou, když by chtěl. Tam ještě budeme koukat na dinosaura asi po večer. Teď se lhnul sebou. Tak. Vylez na T-Rex, to se dá vylíz na něj. Počkej, já to zkusím. To. Možná, že to jde, co já vím. Někde jsem to neskoušel. Možná by tam vylezla po něm. Zkusíme to. Co tam je napsané? King of the Tyrant Lizards. That's a big boy. Tady nějaký vohoblovaný už.
Hele, ono to asi půjde, to... Pecka. Vidíš, to se nevinilo. To je hezký, to. Škoda, že jsme to neukázali Joeovi, že už zalezl dovnitř, když tam předtím stál. Už čeká, až tam půjdu. What's this? It's a book. It's a dinosaur book. Okay. All right. Oh, look at those talons. That is a velociraptor. Actually, it's a Deinonychus. Pretty sure these are velociraptors. Yeah. I mean, at least that's what they called him in this movie I saw. Past, Jans. To jsou obři, ne? Obři v minulosti? Past je minulost? Myslím, že jo. To se dá přečíst? Ano. Česky. Triceratops. Zdravím Lukáše, čau. Three-horned face. You would not want to be on the business end of that horn. Brachiosaurus a Brontosaurus. Všechno jsou to Brontosaurus, ne? Se říkal tomu Brontosaurus. Ne, pravěký ještě. The Dimetrodon was an apex predator. It's an apex predator. Brontosaurus je druh pravěkého ještě, takže jo. Wait, were you talking about me? Mě by zajímalo, co z toho, já si pamatuju na tu knížku toho Buriana, jak dělal tu kreslenou takovou. Myslím si, že podle toho bylo čerpáno i ta, ten film Cesta do pravěku, ne? Kolik toho se změnilo, protože oni některé věci jako si domysleli, že neviděli, jak, jakou měli třeba, tam máme kosti, tak neviděli, jakou měli třeba to. Joel, look. Tu stavbu těla, jakoby. That is a hat on a dinosaur. It's called a hadasaur. Nebo vůbec, že některé kosti třeba k ní nepatří, patří k jinému, a oni to tam spojili. Těžko ty. Myslím si, že... Že tam některé věci třeba už neplatí, že už to bereme jinak. Stejně to neuvěřte, že takový zvířata tady existovala, co? Se člověk na těm zamyslí a představí si to. No ono je trošku i, jak nejsme na to úplně zvyklí, do zoo a koukat třeba na ty hrochy nebo ta. Si taky člověk říká, ty je takový mohutný zvíře. Zajímavý. Já jsem je pozoroval, já jsem byl tak minulý týden, já vám z toho udělám taky reportáž takovou.
jsem pozoroval ty hrochy, jak oni plavou pod vodou, to vydrží. Taky těžký mají stát. Did you know this was here? Oh, you don't like it. We can head back. Oh, shut up. Tak je to hezký, no. Ještě nějaký zvířata takový skoro pravěký existují. Hey, Joel, can you name the planets? Takový podobný jako byly, no. Ty ještě se nějaký jsou, no. Spielberg se inspiroval u Karla Zemana jeho cesty do pravěku. Četl jsem, že Spielberg obdivoval, jak to Zeman na svou dobu natočil, vy. Oh, okay. I get it. That's pretty cool. No, to na tu dobu byla animace, že jo. Jako dobrý triky tam měl na tu dobu. Já si musím víc otočit. Zdravím tačku šmolku, ahoj. Tak, se nám otáčí všechny ty planety kolem slunce, no. Máme tady Elona Muska raketu. Hey, Joel. Guess what the first animal to go to space was? I don't have to guess. It was a monkey. Opice? A nebyl to ten pes od 100 milky? Yeah, 1947. It was to see radiation exposure at high altitudes. They lived through it. Dadgum girl, you are smart. Thanks. Did they become super? Lojka se jmenoval ten ruský pes. Oni to nechtěli pak říct a myslím si, že on umřel, že se usmažil nebo něco. Vím, že to nepřežil ten pes. A nějaký solární modul. Ten vypadá teda. Je to opravdu rarita. Fuck yeah. Where's the steering wheel? Rovers don't use steering wheels. They use joysticks. Huh. Hang on. Just the real one. Well, considering they left the real ones on the moon, I would say no. Tenhle ale nikdy nebyl na měsíce, ne? To je jen taková inspirace. Měli nějaký vozítko ty kosmonauti? Já ani nevím. Jestli jezdili nějak. Možná, jo. Teď se zase chystá. Dokonce i Afrika se chce dostat na měsíc. A to je grafika, ty, jak se to leská. Japonsko do vesmíru a všechno. Čína a tak. Whoa. Možná i Jižní Korea, tam má taky dobrou technickou vybavenost. Now hold on just a minute. You're going into space. You're gonna need a helmet. Oh, right. What was I thinking? Podíváme se na skafandry. To můžu dát na hlavu. Bych chtěl nějaký pořádný sci-fi, něco jako Interstellar, vidíte se. Už dlouho jsem nic pořádně neviděl. Nevím, jestli stojí za to ten seriál Problém tří těles. A teď čínskou nebo tu druhou verzi si dal. Abych se u toho neunudil. To je kecací asi dost. Láká mě ten seriál Fallout, na to koukám. I to nechám na hlavě. On bude zajímavý. Tak jdeme dovnitř, sedeme si tam.
To je neuvěřitelný, ta grafika to. After you. Tačka Šmolko tomu dává jednu hvězdu, jo. Co se ti na tom nelíbí, tačko? Watch it. Já mám pocit, že už je, ale bylo dohlasováno, že už se ti to ani nezapočítalo. Okay. Wow. Ani Warzo to nestihl. Ten to taky napsal pozdě. Už je to ukončený, tak. Could you imagine just... Happy birthday, kiddo. Zdravím Lucku, čau. This is a thing that took a mighty effort to find. Take it. Close your eyes. It'll be worth it. Okay. Myslíte si, že je fake, že to Američané byli první na měsíci a to? Furt se to snaží někdo zpochybnit nějakýma těma teoriema. Renatce se seriál líbil. Koukala se Renatko na to. A ten problém tří těles. Ten mě vybruje ten ovladač úplně. Chce to vidět první dvě série, pak si udělám na to myšlenku. Neměli byste strach, kdybyste byli také ve vesmíru třeba sami? Domov daleko, jenom ta, byste koukali na tu planetu Zemi, taková kulička. Tyba, to by bylo docela hrůza. Já myslím, že spousta lidí by se z toho úplně jako zvyknout si na to. Taková daleka. Jako být daleko od domova a teď jenom tak jako kouká všude hvězdy a jste mimo planetu. Umíte si to představit? Já, yes. Tak uskočil. Hezky tam ukázali, že jim měl rád, když tam pro ně dělal takové věci, viď? No on ji bral jako svoji dceru, kterou mu to... Já
jeho umřela, že jo, nebo zabili. No, asi musíme tudy teda. Skočíme do vody. Get down here! No! Hey, whose birthday is it? You can't keep doing that. I want a good splash. We've got more exploring to do. Geronimo! Nice. Marian se těší na druhou sérii seriálu, já taky, jo. Už aby to bylo. No ten Joe tam nebude mít moc prostoru, protože prej měsíc po natáčení už ho poslali domů. Tak on na začátku umře, že jo. To bude v prvním, druhém dílu maximálně. Hey, who's being there? Yeah, I don't know. I'll open the door for you. Mi tam bude chybět, ale... Okay, bad news. There's shit blocking the door. Well, see if you can find me another way in. I'll walk around the outside. Okay, be safe. You be safe. There are dinosaurs around! Yeah, that's key. Ooh. Stay strong, buddy. This guy needed a hug. Že je zabije. Zabijel jsem pro ně. Další muzeum nějaký se zvířat. Máme i tu teda. Se osvítím. Shit. Cože tam je napsané, že mučili něco. Ta ženská, kterou jsme mučili, udávala se vlastní krví. No to je hnus. Zase zatřepat, odchází baterka. Come on, fucker. Se tam píše všechny svoje hříchy, ne? Asi to. Můžu to celou rozbít? No, to asi nebudu potřebný.
Tam stejně není sklo. Vyčítá si, má výčetky, co udělal, no. Tak kvůli přežití a tak člověk je schopen udělat cokoliv, no. Ježiš. Jo, to je to prase. No, to je scéna s prasetem. Já budu muset to prase nějak najít, že budu počet stopa. Ne? Who was it? It's just some animal. No ten seriál byl dost věrný, že no. Get a fire going before it gets too dark. Lucka radši ten seriál ani nesledovala. Stačilo ti obsazení, nechtěla si to zkazit víc, než tě to vyděsilo, jo. Tak ne, a já vím, že byla scéna nějakým prasetem a to bylo jinde. Že to byl nějaký prase, to už jsme hráli, já nevím, jestli to vědnice, nebo možná vědnice. Že tam je k tomu i komentář z toho Neila Druckmanna, jak to tam jako dělali. To bylo vědnice asi. Cvičit. Já mám ještě na dobrou noc zahraju, hele. L1. R1. L1. L1. No, a teď se hra. Není tohle důrový a tohle molový? No, no, moc mi to nešlo teda. Tak bych to nechal na příště. Já to tady savenu. Už máme dohlasováno. Přepíšeme nějakou starší pozici, třeba tu hlídku. A dáme si to příště. Já už jsem kapu taky. Tak, tohle to byl pátý gameplay, vaše hlasování dopadlo následovně. Jeden byl pro 2 a 11 z vás pro 3, získává to maximální počet pařanských hvězd. Hra s hodnocím 90 až 100%. Tak, je to tam. Děláme miniaturu. Tak, PlayStation.
stále žije. Seriál byl dobrý, jen dvě věci mě vadily, píše Vorzo. Herečka hrající Ellie se jí nepodobala a byla nesympatická. No já jsem ji znal už z hry o trůny, kde hrála takovou, na to, že byla malá, tak měla jako autoritu, že hrála nějakou jako z vyšší vrstvy, takovou jako šéfovou, nějakou, jak bych to řekl, panovnici asi. A přikazovala, tak byla taková rázná, taková. No, to si taky neuměl představit moc tady. Protože Ellie vědnice ve dvojce už je ona taky taková tvrdá. Ale vědnice byla taková jako hočina, taková jemná. To si neuměl jako představit. Ona má i tvrdý rysy a tak. Ale oni tam chtěli. Oni chtěli ten kontrast mezi tou hočinou a tím, jak ona má tu agresi v sobě. A to právě v tom seriálu udělali, že on tam někoho zabil, ne? Nebo zabíjel a ona koukala. Úplně bylo vidět, jak se jí to líbí. To oni tak natočili, oni to tak chtěli. Že už to bylo jakoby dost takový napováženo. To ani nebylo v té hře takhle. To není tak jako... Neil Druckmann to tak chtěl. No a ta, co má hrát tu Abby, tak ta je podobná Ellie víc, než ta, co hraje tu Ellie. No. Vybrali, jsou s tím spokojeni. Tak, taky vybrali. Taky bych si tam měl představit někoho jiného. Další byly ty dvě homosexuální epizody, to bylo fujky. Koukat se na chlapy, jak se mocké. Hele, mně se to líbilo osobně. To nejsem zaměřený jinak než hetero, ale mě to bavilo. Takže mě to nevadilo. Vždycky to odspolu do čeho okolí, ale zrovna tam je tam. Uměl bych si to představit nějak. Jako nějaký ten... Oni se i ptali, jestli z toho neudělají potom samostatný seriál, že by to bylo zajímavé. Že ne, že to už je uzavřená kapitola. Ale já jsem proti tomu nic. Mě to nevadilo. Natočený to bylo dobře. Zajímalo mě to, jak to bylo. Bylo to dobrý. Kdyby to bylo s lesbama, tak by se mi to líbilo ještě víc. Bohužel. To bych byl pak asi nadrbaný z toho. Každopádně to nebylo, bohužel, no, s lesbou. Dvě hezké lesbičky by tam bylo lepší, no, bohužel. Tak, a Pavel jde spát, dobrou Pavlem. Hubo taky dobrou. A to je ještě klidně možný, že jeden z nich byl žid. No, a ještě černošský. No. No nejlepší je, když se zkombinou aspoň tři, jakoby ty, oni to nazývají menšiny, to znamená, nebo oslabený, jo. Když je muž a žena, tak je feminismus a tak, že žensky berou málo, chlapy víc, a že jsou takový furt, i v minulosti byli, takže žena. Takže hlavní role žena. Další věc, máme ty různé rasy. Tak žlutá, taky lepší, jo. A úplně lepší černoška. Tak černošku. A poslední je, že máme ty sexuální orientace, že jo. Tak úplně lepší lesba, že jo. Ještě na stejný pohled. Takže máme ženu, černošku, co je lesba. To je nejlepší kombinace. A to pak můžou udělat charakter do hry takhle. Nebo do filmu, hlavní role. A když je to herečka i v reálu třeba, to je lepší. A to má potom dostane Oscara. Protože má hned 3+, málo kdy se to povede takhle. No bohužel já jsem chlap, bílej a heterák. No tak já mám smůlu, já jsem úplně mimo, já jsem vyautovaný. No bohužel jsem se nenarodil takhle. Dneska mají ty lidi výhodu tyhle, no. Tak ať má, já jim to přeju. Tak,
jdeme spát teda. Já už se těším, až vyjde tahle hra na PC. Já se taky těším. To pak dám zase znovu, ještě jednou to zahrám. Razítko jsme dali, já jdu ukončit loto. Vítězem se stává a 1000 pařkojnů získává Jakub Macek. Jakube, já ti gratuluju. Ty se vyhráváš furt. Jsem to teď ti tam připisoval na začátku. Já nevím, jak to děláš. Ty jsi to hacknul. 91 717 teď máš. Gratulky. A to ještě navíc bílá rasa v menšině. A vlastně asi jo, protože těch Asiatů je nejvíc, v Číně je nejvíc lidí, že jo. A Indii, a to já mám pocit, že Indie za pár let v rámci obyvatel dohoní Čínu, že v Indii bude nejvíc lidí jakoby na světě. Obyvatel. To bude zajímavý ještě. No čeká nás zajímavá budoucnost, vysychají ty jezera, všechno. Nevím, co staneš. Je lepší nemyslet. Budeme myslet jenom na dobrý hry, které vyjdou. Jo? Tak jo. Tak já vám přeju dobrou noc. Děkuju broncovým členům z více než rok členstvím za jejich podporu. Silverům, stříbrným a goldům, zlatým. Mezi které patří Peter Porchius a Jakub Macek. A děkuju Pařanovi, platinovému Markovi Schneiderovi. Je to nový druh členství, který mimo jiné má i možnost za paskojiny si koupit pobyt zdarma za ty paskojiny teda. V Itálii u mě, jo? Tak. A speciální poděkování patří moderátorům, všem vám věrný, dobrou, zdař a pás, hezký víkend a dobrý spinkání. Jakub už dlouho nevyhrál loto. Jo, no tak dobrý, tak vyhráváš jiný soutěže, tak teď se vyhrám v lotu, no. Já ti to přeju, jsi bohatý.